Ahoj zlatíčka, vítám vás u dnešního videa. Já bych chtěla dneska to pojmu takové povídací, chtěla bych se vrátit 3 roky dozadu a chtěla bych se vrátit na 3 moje krásné dovolené. Já jsem byla 3x v Egyptě. Začnu od prvního hotelu, ten měl 5 hvězdiček, jmenoval se Diamond, byl to vlastně takový, aby měla vlastně Maruška vyžití, byly tam tobogány, byly tam animační programy, byl tam Coco Club se to jmenovalo pro děti. Vlastně my jsme měli let z Ostravy, jsme letěli, let proběhl v pořádku, vždycky tam dojedeš, 2 hodiny vás odbavují. To určitě každý znáte a let do Egypta trvá 4 hodiny. Vy vlastně po 2 hodinách v letadle dostáváte jídlo. My jsme to měli dobré, že my jsme jeli na noc, tak my jsme dostali jídlo a já jsem celou cestu jak kdyby prospala. My jsme tam dolítli ráno. Vlastně my už na recepci vždycky dáváme pasy. Já se přiznám, já do toho pasu vždycky vložím nějakou penízku a oni nám pokaždé vždycky dají výhled na moře. Kdo chce, tak nemusí, ale já to dělám. Potom ono to nebyl hotel, ale oni nás dovezli do takového jak kdyby bytečku po schůdkách a tam jste měli jako pokoj a sprcháč a záchod. Ale mně se nelíbilo, že tady tento hotel měl zvlášť jídelnu jako daleko od jako od toho bytečku, protože ono to byly takové bytečky jeden vedle druhého, v každém bytečku byla jiná rodina. My jsme měli s Maruškou sami a naši byli o kus dál. A vlastně měli jsme vlastně 15 minut k moři, jako bylo to v areálu, ale nelíbilo se mně, že jsme jako vlastně k tomu moři tak jako nadaleko chodili. A i na ty animační programy to bylo nadaleko. A i do toho Coco klubu, sice to bylo perfektní, že jsem Marušku tam vlastně ráno dala, oni to třeba měli na 9 hodin a oni tam s nima prostě tancovali, malovali, vybarvovali, já nevím, chodili na výlety. A ve 12 jsem si pro ně chodila a já jsem za ty 2 hodinky, vždycky v 11 hodin byl aerobik na moři a aerobik na pláži, tak jsem chodívala tancovat, ale na to, že tady tento vlastní hotel měl 5 hvězdiček, tak nám tam nechutnalo jídlo. Ještě vlastně, když jste měli náramek a došli jste na pláž, tak se nám nelíbilo, že ta pláž byla veliká a že to bylo jako pro všechny Egypťany. A ty Egypťanky se tam koupaly normálně v habitách. To se nám nelíbilo. A tady tento hotel, ten Diamond, on měl strašně Rusů. Strašně Rusů. Když jsme šli na jídlo, tak ty Rusy se tam normálně tlačili k jídlu. K tomu tam byly vlastně jak kdyby švédské stoly, tak to jako jak na dovolené. Na talířku si můžete dát pečivo, maso, rýžu, zákusky. To, co chcete, ale prostě ten hotel byl ruský. To se nám nelíbilo. Dělali bordel, byli hluční. No a my vlastně, aby jsme měli nějaké zpestření s Maruškou, tak my jsme si vlastně koupili výlet. Já jsem vlastně na jeden den jsme koupili vlastně
to byly v jeden den jsme, to jsme jeli ráno a to jsme vlastně jeli do muzea pískových figurín, pak jsme jeli do Staré Hurgády a pak jsme jeli podívat se, jak se vyrábí egyptské parfémy. Kdybyste viděli, jak v tom muzeum ty figuríny byly nádherné, já vám tady se budu snažit aspoň jako hodit pár fotek, abyste viděli, jak to umějí krásně. A oni to byli Šrek veliký, jako pohádkové postavičky, úplně to nikde nevidíte, to byla taková nádhera. Tam se nám líbilo, ale už se nám nelíbilo, když jsme jeli cestu do té Staré Hurgády. Jaká je tam chudoba, nedostavěné baráky, ta chudoba vám tam úplně tu chudobu tam vidíte, jak ty ženy posedávají s dětma u silnice, s melounama, jako snaží se ty melouny prodat, anebo to jejich ovoce, no šílené, úplně jako mě jich bylo líto. Vlastně my jsme tam vlastně, jak jsme šli do té výrobny těch parfémů, tak ty egyptianky, oni tam chodí zahalení. Oni musí, tak oni měli na hlavě, byly zahalené, koukali jim jenom oči a byly celé. A měli to černé a tam je 45 až 50 stupňů. Já říkám, jak oni se tam museli cítit. My jsme se ještě byli podívat do takového kostelíčku, ale ještě jako to bylo v tom, jak kdy to nebyl kostelíček, to bylo no, do kostelíčku, ale tam musíte mít vlastně, já jsem měla holé ramena a měla jsem sukňu a tam musíte taky být, musíte si přes ty ramena něco dát a musíte mít zahalenou hlavu. Tak to jsem měla, to aj s Maruškou a vlastně jsme si to užili. Podívala se, ale nesmělo se tam fotit. To mě mrzelo, no. A tak jako vzpomínky jsou tady a vzpomínky se nikdy nevymažou. Teďka je vlastně, a Maruška měla další výlet na delfíní show, to jsem s ní nejela, protože ta delfíní show byla drahá, ale byla strašně spokojená. Opravdu se jí ta delfíní show líbila. Ináč to bylo takové zpestření, ale tady tento hotel, kdo uvažuje, třeba už se to za tu dobu tam zlepšilo, my jsme tam byli před několika lety, třeba ten Diamond už je lepší, těžko říct, ale tak no, tak jako kdo uvažuje, nechte si to projít hlavou. To byla moja recenze na tento hotel, na Diamond. Tak jo, jako další hotel, tam se nám líbilo, tam jsme byli dvakrát. Tady tento hotel se jmenoval Bella Vista, mělo to taky 5 hvězdiček a tady tento hotel už není pro děti, ale tady tento hotel už je takový rodinný. Tady na tomto hotelu se mně líbilo, že už jste měli uzavřenou pláž, že ten hotel už měl svoju plážičku, tam když se mně líbilo, že vlastně už jsme byli v hotelu, že jsem dala vlastně do pasu penízku a měli jsme krásný výhled na moře, aj po první, aj po druhé. Já tady hodím potom nějaké fotečka, abyste viděli. Líbily se nám tam animační programy. Já jsem měla štěstí, že tam byla animátorka Češka, že jsme vlastně poklábosili, jakože jsme jako večer jako dělali nějaké programy. Mně se líbilo, že vlastně, když jste měli hotel, hned jste měli bazén. Sice nebyl vyhřívaný a hned pár kroků dál jste měli moře, plážičku. Tam se nám líbilo, já vždycky a ještě vlastně u takového vlastně baru,
ten bar, on byl vlastně posazený v tom bazénu, tak vy jste slezli do toho bazénu a seděli jste normálně na barových žíličkách bazén jako ve vodě. V tom bazénu. To bylo parádní. Já jsem si tam, protože my jsme měli zase náramek, tak my jsme si tam chodili dávat. Tam byl kávovar, tak slatéčka, kapučínko vždycky. Potom oni tam dopoledne dávali všelaké ty zákusky, ty jejich buchtičky, jako svačinku, že jste jako došli. My jsme vlastně chodívali na pláž. 8, 9, jsme chodívali na snídani, tam všecko bylo u sebe, i jídelna byla u sebe a vlastně u té jídelny, když jste ráno došli, tak tam vlastně u vchodových dveří byl kuchařík, tam měl takový stánek a tam dělal amolety, tak vždycky, jako když jsme tam došli s Maruškou, tak jsme jako pozdravili anglicky. Řekla jsem mu, jak se máš, a on se usmál, protože on je jako na Čechy zvyklý, tak on něco málo uměl, tak to bylo takové zpestření dne. I jako vlastně ty lidi tam příjemní, usměvaví. Vlastně mě se na tom hotelu líbilo, že tam byl aj v tom hotelu egyptský doktor a on tam měl sestřičku, protože já si tam dávám vždycky na jídlo jejich zeleninu, jejich ovoce, ale oni to mají namočené v té jejich vodě, tak já vždycky dostanu faraona. Na toho faraona už jsem si z minula dovezl prášky. Ty prášky se jmenují Antikol nebo tak nějak, ale oni mě nepomáhali, tak já jsem zavolala na recepci. Oni mě vlastně, delegátka mě spojila s tím doktorem, řekl, že mám dojít, vlastně jsem dala jenom, paní sestřička byla Slovenka, tak jsme se s paní sestřičkou dorozuměli, dala jsem paní sestřičce vlastně zdravotní kartičku, pan doktor mě pichl injekci, dostala jsem prášky a za půl nebyl pokoj, mohla jsem potom jíst, co chtěla, ale aj u té první dovolené, u druhé, u třetí dovolené, to vlastně to, jak vlastně jdete do toho Egypta, tak to je taková jako změna prostředí, tak to tam chytne skoro každý toho faraona. To jako s tím člověk musí počítat. Já jsem se vždycky, my jsme měli u moře bar a oni tam dávali těch kostky do těch drinků, tak já jsem vždycky řekla no, že nechcu, ale jedla jsem jejich zeleninu a ovoce, už to bylo, no. Ale já jsem si vždycky chodila čipovat Cuba Libre, jsem si chodila k pláži dát a vždycky jsem si k pláži donesla kafíčko, a protože ty vlastně tam jste měli, máte tam zadarmo lehátka, máte tam zadarmo deštník a tam na tom deštníku je vždycky jak kdyby stolí kolem toho, tak tam si jako člověk podá jako telefon, co potřebuje a tak. A vlastně aj vlastně odpoledne máte na pláži jídlo, že si jdete. Tak jsme byli spokojeni. Jídlo tam bylo výborné. Všelaké zákusky, na snídani jogurty, na snídani takové ty mysli, vlastně všelijaké ty mysli, které se zají mléka, všelijaké ty pečiva, oni jako vlastně nemají chleba, oni mají jako jináčí pečiva, pak tam mají takové ty salámy egyptské, to mě jako moc nechutnalo, ty salámy egyptské, ale měli tam všelijaké ty pomazánky, tvrdé vajíčka, takové máslíčka, člověk si tam vybral. My jsme vlastně ještě večer chodívali vlastně na animační programy, to bylo taky u toho hotelu. My jsme vlastně chodívali ještě aj
vždycky aj ven večer, protože venku to žilo, ale řeknu vám takovou historku. Tam vlastně, když chcete přejít silnicu v Egyptě, oni nemají semafory, oni nemají značky. Kdo nebyl v Egyptě, tak to nezažil. Oni tam troubijou na sebe, oni tam jezdí jak hovada s odpuštěním. Já jsem tam 15 minut stála u silnice, než jsem s Maruškou přišla na druhou stranu do obchodu k té Kleopatře. Ono je tam kousek a i vlastně restaurace Praha, tam vám vařijou jako české jídla, ale vlastně 15 minut, až ten jeden pán domorodec za mnou došel a přivedl mě přes silnicu. Jinak, já bych tam stála, myslím, ještě doteď. No a v tom Egyptě, v té Kleopatře, oni vlastně, vy jdete po ulici a tam jsou takové stanečko, oni vás do těch stánků lákají. Oni vlastně lákají a nabízí, jo. A pak jako, ne, že byste to koupili jako za tu cenu, co vám nabídnou. Oni smlouvají, oni mají rádi, když smlouváte. Smlouváte, dá se tam platit eurem a dá se tam platit dolarama. Tak já jsem měla aj eura, aj dolary v Egyptě. V Egyptě jako mají takovou měnu. A já vlastně, jak jsem šla do té Kleopatry, to je takový vlastně veliký obchodník na 3 patra. Když do toho vlezete, to je taková vůně. Ty prodavači milí, usměvaví, voní to tam. Vlastně tam v Egyptě ty vlastně trička. Za pár kaček jsme jako si dovezli ručníky, trička, vlastně všecko, co tam máte jako za euro, za pár korun. A ještě vlastně dostanete i jako, ještě vlastně dostanete ještě u pokladny aj dárek, jako tam je to úplně jináčí. A ještě bych chtěla říct, že vlastně tam mají rybí trhy, kousek od toho hotelu, tam jsme se vůbec nedostali. Tam až pojedu někdy, tak bych se chtěla jít podívat na rybí trhy. Ale ještě v tom hotelu, vlastně jako v tom moře, bylo teplunké, průhledné, byly tam pár korálů, jezdili tam lodě, viděli jste tam jako, normálně, když jste se do toho podívali, viděli jste tam ty nemarybičky, rybičky v jako žluté barvy, modré barvy, úplně nádherné. Když budu mít možnost, ještě bych se chtěla do toho hotelu někdy vrátit v budoucnu. Ještě bych chtěla říct, že my jsme vlastně ta poslední dovolená, my jsme domů odjížděli odpoledne a let měl 2 hodiny zpoždění, tak jsme na letišti čekali 4 hodiny. Potom vlastně my jsme dojeli do Bratislavy a tím, že jsme měli zpoždění, tak my jsme z té Bratislavy vlastně odjížděli už 8 hodin večer a blbě se jelo, už bylo tma. Ale my jsme do té Bratislavy dojeli do bouřky. Já jsem aj plakala, protože to letadlo s náma dělalo, jak to letadlo jelo do těch černých mraků a vy jste viděli ty blesky, tak to letadlo normálně s váma dělalo nahoru, dolů, kroužilo to s váma, tak takových 10 minut a už jsem se modlila, aby jsme byli důle. Maruška si se mě dělala srandu, maminko, proč bečíš? Říkám, no, tak jako člověk má strach, jako když jste jako v nebi a vidíte jako tu bouřku a všechno kolem toho, co se žene. Jako ještě do toho pršelo a ještě do toho foukalo, že jste měli tým, že to letadlo dělalo tak, no. A měli jsme to aj, když jsme jeli do toho Egypta, turbulence. Takové a veliké, že ten větr byl tak silný, že to letadlo s váma házelo, no. A ještě vlastně my jsme se byli podívat v Egyptě
v mešitě, tam se taky nesmí fotit, ale já jsem vlastně panovi dala euro a on je jako tu mešitu vyfotil. A vlastně ještě mi to byl, my jsme tam jeli v červenci a byl akorát ramadán a to vlastně oni se modlili ke sluníčku ve 4 hodiny normálně. Normálně ty muži si tam modlijou, to tam oni mají takové rozhlasy a to tam normálně ve 4 hodiny slyšíte, jak oni se modlijou. To byl takový budíček, no, ve 4 hodiny. Ale když jsme byli když jsme šli třeba s našima na tu procházku večerní a teď jsem viděla, jak chodí ty lidi v tom habitu, tak jako člověk měl tak jako trošičku jako respekt a to z těch lidí trošičku strach, no. Protože nevíte, jste v arabských státech, nevíte, co se může stát. A vlastně já, když jsme šli na tu procházku, tak já jsem si moc nedávala vyzývavé věci, no. Já jsem si radši dala něco, abych je nepřitahovala. Tak jo, to bylo moje povídání, můj povídání o Egyptu a doufám, že jsem na nic nezapomněla, doufám, že to někomu pomůže, kdyby chtěli do těchto hotelů, že jsem řekla všecko to, co jsem věděla, všecko to, co jsem chtěla říct a já se budu těšit na další videjko. Ahoj!